Dnes je den, kdy se odehrál snad nejhorší teroristický útok, který si téměř všichni pamatujeme. V tento den zahynulo ke 3000 lidí. Byl to jeden z nejhorších a nejzapomenutelných dnů americké historie. V tento den do Světového obchodního centra narazila 2 letadla. Do Pentagonu jako řízená střela vletělo další letadlo a zanedlouho po těchto událostech šly obě věže k zemi. Dodnes se spekuluje o jejich pádu a o tom, jestli do Pentagonu skutečně vletělo letadlo či nadálku pilotované letadlo anebo řízená raketa maskující se za letadlo. Toho dne bylo ve vzduchu ještě jedno letadlo. Kapacita tohoto letadla byla 182 pasažérů, avšak v osudný den jich cestovalo pouze 37. A společně s nimi 7 členů posádky. Tento let byl vnitrostátní a měl namířeno z Newark International Airport v Newarku v New Jersey na San Francisco International Airport. A právě tento let byl posledním z unesených letadel toho dne a nesl sebou velký příběh hrdinství a obětování. Toto letadlo měli unést 4 teroristé. Byli to Ziad Jarrah, Ahmed Al-Nami, Ahmed Al-Haznavi a Syed Al-Hamdi. To, jestli se to mohlo stát a jaké jsou kolem letu konspirace, o tom si povíme později. Nejprve ale začneme oficiálním výčtem událostí. Let United Airlines 93 byl realizován letadlem Boeing 757-222 registračního čísla N59-1UA. Posádku tvořili pilot Jason Dahl, první důstojník Leroy Homer Jr. a letušky Lorraine Bay, Sandra Bradshaw, Wanda Greenová, C.C. Lailsová a Debrah Welshová. Unosci byli odbaveni mezi 7.03 a 7.39 místního času. Při odbavení Al-Ghamdi neměl žádné zavazadlo. Al-Nami měl 2 a Al-Haznavi měl 1. Poslední únosce neměl žádné. Počítačový systém CAPPS, který slouží jako vyhodnotitel potenciální hrozby a k následnému bližšímu prozkoumání zavazadel a pasažéra vyhodnotil k bližšímu prozkoumání pouze Al-Haznavího zavazadlo. Jeho zavazadlo prošlo detailní kontrolou na výbušniny, ale systém jej pro další podrobnější kontrolu již nevybral. Al-Haznavi a Al-Ghamdi vstoupili na palubu v 7.39 a v první třídě seděli na místech 6B a 3D. Al-Nami nastoupil o minutu později a seděl na sedadle 3C. Jarrah vstoupil na palubu v 7.48 a seděl na místě 1B. Letadlo mělo vzlétnout v 8.00. Let byl však zpožděn a tak se stroj odlepil od země až v 8.42. V 9.02 dosáhl let 93 letové hladiny 11 000 metrů. Vše probíhalo naprosto rutině. Mezitím do VTC narazila letadla a let číslo 93 byl varován. Piloti potvrdili převzetí zprávy v 9.26 ve znění Ede, potvrzuji poslední zprávu, Jason. V 9.27.25 provedla posádka běžnou komunikaci s řízením letového provozu. Šlo o poslední spojení s letadlem před únosem. Únos samotný. Po začátku únosu okolo 9.28 se letadlo během 30 sekund propadlo o 209 metrů. V čase 9.28 začal jeden z členů posádky vysílat rádiem signál Mayday, Mayday, Mayday. Ten byl doprovázený zvuky potyčky s teroristy. Řízení letového provozu v Clevelandu odpovědělo. Volá někdo Cleveland? Odpovědi se ovšem nedočkalo. O 35 sekund později došlo k dalšímu vysílání. Na další nahrávce je slyšet, jak letuška říká. Prosím, prosím, neubližujte mi. Jarrah nastavil na autopilotovi změnu kurzu na východ v 9.35.09. Letadlo stouplo do výšky 12 400 metrů
a letoví dispečeři začali odklánět další letadla z letové trasy letu 93. Letuška v kokpitu na nahrávce říká: nechci umřít, nechci umřít. Na to jeden z únosců arabsky odpovídá, že je vše v pořádku a že skončil. Přesně se neví, kdy únosci převzali kontrolu nad strojem. Dle vyšetřovatelů přesunuli únosci posádku po jejím přemožení a pasažéry do zadní části letadla, aby nenarušovali průběh únosu. Záznamové zařízení začalo nahrávat posledních 30 minut letu 93 v 9:31:57. V tuto chvíli Jarrah oznámil: v 9:30 začali pasažéři volat pomocí mobilních a palubních telefonů svým příbuzným a úřadům. Tuesday, 9:47 a.m. Hi, baby. Baby, you have to listen to me carefully. I'm on a plane that's been hijacked. I'm on the plane. I'm calling from the plane. I want to tell you I love you. Please tell my children that I love them very much. And I'm so sorry, babe. I don't know what to say. There's three guys. They've hijacked the plane. I'm trying to be calm. We're turned around. And I've heard that there's planes that's been flown into the World Trade Center. I hope to be able to see your face again, baby. I love you. Bye. Společně s telefonáty se dostalo na zem i pár informací o tom, co se děje na palubě a že jeden ze členů posádky byl pobodán. Během jednoho hovoru žena informovala o útocích v New Yorku a muž za telefonem odpověděl, že únosci mluvili o zničení tohoto letadla. Pro boha. Je to sebevražedná mise. Hovor ukončil muž slovy: neboj se, něco uděláme. Vzpoura. Vzpoura na palubě letu 93 vypukla v 9:57. Únosci v kokpitu zareagovali v 9:57:55, kdy jeden z nich vykřikl: co se to tam děje? Rvačka? Pasažéři se spojili v jedno a snaží se dostat do kokpitu, aby převzali kontrolu nad strojem. Jarrah začal naklánět letadlo střídavě doleva a doprava, aby pasažéři ztratili rovnováhu. Jednomu z únosců Jarrah řekl v 9:58:57: chtějí se sem dostat. Udrž je venku. Poté Jarrah změnil v 9:59:52 taktiku a začal pohybovat nosem letadla nahoru a dolů, aby narušil snahu pasažérů. Záznamové zařízení v kokpitu nahrávalo zvuky nárazů, výkřiků a tříštění skla. O 5 sekund později se zeptal: je to ono? Máme to skončit? Druhý únosce mu odpověděl: no ještě ne. Až se sem dostanou, skončíme to. Jeden z pasažérů v 10:00:25 zakřičel: do kokpitu, jestli to nezvládneme, zemřeme. O 16 sekund později zakřičel další pasažér: jdeme na to! Jarrah ukončil v 10:01:00 manévrování a několikrát odříkal takbír, tedy frázi Allahu Akbar, což znamená Bůh je veliký. Poté se zeptal dalšího únosce: je to ono, mám to strhnout dolů? Ten mu odpověděl: ano, strhně to dolů. Pasažéři pokračovali v útoku a v 10:02:23 únosce řekl: Strhni to dolů. Letadlo začalo prudce klesat dolů. Jarrah zatočil kniplem prudce vpravo a letadlo se ve vzduchu přetočilo pod voskem nahoru. Jeden z únosců začal vykřikovat slova takbíru a za zvuků útočících pasažérů se letadlo zřítilo do pole poblíž Shanksville v Pensylvánii. Speciální příběh letu číslo 93. Ale nebojte se, tím nekončíme. Nyní se podíváme na konspirace kolem tohoto letu. Podivné telefonáty.
Hlavním důkazem pro přítomnost únosců na palubě byla řada telefonních hovorů, tvrdí David Ray Griffin. A dál poukazuje na jeden podstatný problém. Z letu 93 totiž podle něj nemohly být uskutečněné žádné hovory. Je to nemožné, letadlo bylo moc vysoko na to, aby se dovolali na zem, říká. Ale pokračuje dál. Ano, je v principu možné, aby volali z palubního telefonu. Připouští Griffin jednu možnost. Jenže, když se podíváte na obsah těchto hovorů, nedávají moc smysl. Existují syntetizátory, které napodobí hlas konkrétního člověka. V dokumentu Loose Change pak ještě poukazují na jednu drobnost. Muž, který o sobě tvrdí, že je Mark Bingham, volá matce a řekne jí: mami, tady je Mark Bingham. Docela logicky se v dokumentu jeho tvůrci ptají: kdy jste naposledy volali matce a představili se jí celým jménem? No a co těla? V mnohých konspiračních tvrzeních se často citují slova místního koronera, Williho Millera, který řekl: po 20 minutách jsem už nebyl koroner, protože tam nebyla žádná těla. Profesor Jim Fetzer se na základě chybějících těl domnívá, že let 93 vůbec nehavaroval, ale naopak přistál na jiném letišti a pasažéři byli následně uneseni či jinak zneškodněni. Doslova říká: ve zprávách na ABC byla okamžitě zpráva o uneseném letadle přesměrovaném do Clevelandu. Náš závěr k letu číslo 93 se pokusíme osvětlit na konci videa. Teď ale přikročíme k druhé části videa. Na Manhattanu ještě šílenství nekončí, ba naopak. Stane se něco do třetice. A tato událost vrtá hlavou všem lidem, včetně konspiračních teoretiků, dodnes. Jde o budovu číslo 7. Pád budovy VTC 7, k němuž došlo jen několik hodin po zřícení dvojčat, bývá pokládán za zřetelný důkaz toho, že útočníky a viníky případu je třeba hledat zcela jinde, než kam prstem ukazuje oficiální teorie. Budova World Trade Center 7 byla postavena v 80. letech jako poslední část komplexu VTC. Se svými 47 patry a 186 metry výšky byla nejvyšší budovou v řadě zemí světa, včetně naší republiky. Na Manhattanu ale zas tak vysoká nebyla. Ztrácela se ve stínu dvojčat, od jejich severní věže byla vzdálená asi 120 metrů. Lichoběžníkový půdorys budovy měl výměru přibližně 4000 metrů čtverečních. V budově sídlilo několik bank a dalších finančních společností, včetně vládních. Tři podlaží zabírala komise pro dohled nad finančními transakcemi a burzou. Kanceláře tu měl také daňový úřad a bylo tu také největší sídlo CIA mimo její centrálu v Langley. Navíc část prostor měly pronajaty další tajné služby a ministerstvo obrany. 23. patro pak tvořil bunkr, střediska pro řízení krizových situací. Konstrukčně šlo o budovu s ocelovou kostrou, která byla vystavěna nad elektrickou rozvodnou. Na jedno patro připadalo 81 nosných ocelových sloupů, 57 po obvodu, 24 v jádře. I přesto, co jsem teď řekl, šla první budova s ocelovou konstrukcí k zemi. A jak zní oficiální vysvětlení? Při pádu dvojčat tuto budovu prý zasáhly padající trosky na 25% míst budovy. Vytvořili z jedné strany výřez a poničili konstrukci. Vinou padajících trosek vznikly podle oficiální verze v budově rozsáhlé požáry, které mohou za oslabení ocelové konstrukce a ztrátu její pevnosti. V 17.20 asi 7 až 8 hodin po pádu dvojčat se během několika vteřin celá 47-patrová budova sesunula k zemi a proměnila v hromadu suti. Při pádu této budovy nebyly ku podivu žádné oběti. Co říkají konspirační teorie? Žádné letadlo a i tak šla k zemi. Do budovy World Trade Center číslo 7 nenarazilo žádné letadlo, jako do dvojčat. Navíc se zřítila až v 5 hodin odpoledne, tedy víc než 7 hodin po útocích.
Její pád tedy není možné zdůvodnit jinak než řízenou demolicí. Konspirace také vycházejí z předběžné zprávy FEMA, kde se píše o relativně malém poškození budovy. Mnoho konspiračních teoretiků totiž tvrdí, když se díváte na video pádu WTC 7, vidíte, že budova se řítí k zemi rychle a spořádaně, přesně jako při řízené demolici. To jasně dokazuje, že při jejím kolapsu hrály roli výbušniny. Je tedy možné, aby se budova s ocelovou konstrukcí zřítila na základě požáru? Na konci videa s naším závěrem máme pro vás dost výmluvné srovnání. To samo o sobě jistě vyvolá otazníky, možná i odpovědi, co se tehdy doopravdy ten den s touto budovou stalo. Larry Silverstein. Majitel budov World Trade Center Larry Silverstein řekl hasičům, kteří hasili v budově 7, ztrát na životech už bylo dost, nejchytřejší asi bude budovou strhnout. To jasně dokazuje, že šlo o řízenou demolici. Jaké je ale možné vysvětlení konspirace kolem slov Silversteina? Následující tvrzení vychází z rozhovoru, který Larry Silverstein poskytl krátce po katastrofě novináři. Tomu řekl: "We had such terrible loss of life. Maybe the smartest thing to do is just pull it." Sloveso pull zde může znamenat stáhnout hasiče z budovy, nebo slangově strhnout budovu. Zbytek rozhovoru a zasazení do kontextu výpovědi hasičů, kteří sloveso pull použili v souvislosti s tím, že byli staženi, více ukazuje na tento význam. A jako poslední, v budově byly významné organizace. Mnozí konspirační teoretici tvrdí, že tato budova musela jít k zemi, protože právě v ní se zaprvé děly podivné machinace na burze a tak musely být důkazy spáleny, a to samé se týká CIA. V mnohých konspiracích je bez obalu řečeno, že CIA věděla, ne-li přímo inscenovala 11. září a v této budově byly plány, jak se mělo postupovat, a tak musela jít k zemi také. Náš závěr. Nikdo z nás nepochybuje, že tento den je pro mnohé lidi citlivým tématem a rozdělil svými okolnostmi lidstvo na dva tábory. Jedni věří v oficiální verzi a druhý konspiračním teoriím. Je to tak, jak říkáme na našem kanále. Jedni věří, druzí ne. Jenže vás určitě zajímá, co si myslíme my. Tak pojďme na to. Let číslo 93 jsme u nás v týmu vyhodnotili jako reálný. Telefonáty je možné z letadel uskutečnit. Většina z 37 zdokumentovaných telefonátů byla uskutečněna z terminálů zabudovaných v sedačkách. A ty jsou pochopitelně schopné se spojit s operátory i za letu ve vysokých výškách. Pouze dva hovory mohou být sporné, ty byly uskutečněny přímo z mobilních telefonů. Co se týče těl a slov koronera, sám Willie Miller pro BBC řekl, že jde o další mylnou citaci a vysvětlil obsah svých tehdejších slov. Řekl jsem, že už mne nebylo co by koronera zapotřebí. Bylo totiž zcela jasné, jaká je příčina smrti. Náš závěr tedy zní. Let číslo 93 se zřítil. Ať už byl sestřelen, nebo šlo o hrdinský čin. Šel opravdu s nebohými pasažéry a jejich únosci k zemi. Budova číslo 7, to už je ale jiná káva. Pojďme se podívat na pár porovnávajících videí.
Schritt da hoch. Danke für den Augen, Dio. Co si myslíte vy? My si myslíme, že tohle nebyl přirozený pád. Mnozí konspirační teoretici tvrdí, že budova šla k zemi něco kolem 4 sekund a NIST uvádí, že kolabovala od střechy a že je nutné připočítat až 10 sekund, protože budova kolabovala nejprve vnitřně. To sice je fakt a jej i uznáváme, ale i tak 14 sekund na tak vysokou budovu, která se zřítí sama do sebe, No. A spíš nám to připomíná opět a znovu, jak to říci jinak, nežli řízenou demolici. Proč šla k zemi, to nevíme. Můžeme jen spekulovat, ale nevěříme, že tato budova s ocelovou konstrukcí šla k zemi jen na základě lokálních požárů a poškození na 25% budovy. Závěrem bychom rádi poděkovali, že jste s námi, milí diváci. A teď přijde naše tradiční otázka. Co si myslíte vy o letu číslo 93 a pádu World Trade Center 7? A jak na vás působí srovnávací videa z VTC 7? Pokud víte něco, co my ne, podělte se o to s námi. A pojďme o tom diskutovat, co se před lety opravdu stalo. Dodnes je totiž World Trade Center 7 jedním z nejžhavějších želízek konspiračních teorií o 11. září. Když nepočítáme tragický pád dvojčat. A tímto se s vámi loučíme. Budeme se na vás těšit zase u dalšího poutače na video a u videa samotného už příští týden. A do té doby se mějte jak jinak nežli krásně a co hlavně, zdravě.